Já se musím přiznat, že vlastně já jsem vůbec nepočítal s tím, že vlastně teďka je, nebo dneska bude volný den. Takže pro mě byla velmi smolná, jsem z toho docela rozladěný, protože vlastně každý den jsem něco opravoval, nabral jsem docela dost velkou ztrátu, takže jsem trošku zklamaný, mám tady svého sponzora, zasloužil by si prostě, abych pro něho odváděl ty nejlepší výsledky a tak mě to jako trošku mrzí, nebo trošku víc, ale podařilo se nám na to přijít a doufám, že tu druhou polovinu to bude bez závad a budu moct ukázat prostě, že jsem se dobře fyzicky připravil. Kdybych za sebou neměl tyhle báječní lidi, kteří mě prostě pomáhají, tak bych asi těžko hledal tu sílu k tomu, ale i když vlastně je to asi povahová záležitost, takže zase se musím narovnat a zase musím jet prostě dopředu a říkám ukázat prostě všem, že když je prostě ta smůla, tak prostě za to nemůžem a že se to snad v dobrý obrátí. Toto chyba v pinu v jednotce celý motorky, která nahlásila prostě chybu, která nás vždycky zavedla někam jinam. Takže bohužel se k tomu s KTMky postavili tak, jak se k tomu postavili a když už po velkým naléhání jsme na ně trošku zatlačili, tak se tomu začali věnovat a pomohli nám vlastně na tuhle ten problém přijít a nikdo si to vlastně moc neuvědomoval, že by to mohlo být, takže máme to opravený, jdeme dál. No bohužel mě sejmuli ty nadmořské výšky a to počasí, takže tam kolísání těch teplot plus 40 a skoro k té nule do toho ty deště a ta voda se dostane pod ty pláštěnky prostě všude, takže je to náročné na ten organismus a bohužel mě to sejmulo. Nicméně beru antibiotika, zabírají, takže na zítra se těším, že budu pokračovat. No každopádně jsem rád, že jsem tadyhle v půlce Dakaru, že jsem se dostal až sem, což je pro mě velká výhra. Samozřejmě jsem do cíle, ale to je pro mě důležitý. Další věc, velká improvizace každý den, tak jak jsem to naznačoval už od začátku. Jo, takže ale všechno funguje až na jeden den, který byl krizový pro mě, kde bylo spoustu věcí špatných, motorka se hřála, přestala i navigace. Jo, pár věcí, nějaký pády, Marek dělal motorku až do rána, aby to dal dohromady. Ale jinak jsme tady a jsem spokojený. Minulý rok to byla velká neznámá pro mě, letos už jsem věděl, do čeho jdu, takže po fyzické stránce se cítím velice dobře, po psychické se cítím velice dobře, jenom mě trošku trápí teda to nachlazení, ale myslím si, že tady tyhle tři věci plus ještě motorka, která funguje na 100%, jo, mechaňo maká, jak může, takže já jsem v tomhle směru jsem spokojený. No tak mně se hodnotí docela špatně, protože když člověk nestartuje nebo už nejede, tak těžko některé věci ztratě těch etap, který nejel, může hodnotit, ale ty etapy, co jsem jel, de facto tak nebyly úplně dakarské etapy, bylo to takové hledání něčeho obtížného v těchto podmínkách a nejvíc, co mě vadilo, bylo to, že třeba z 280 km rychlostní zkoušky bylo 80 km vlastně omezená rychlost. To znamená, vlastně, když se pak v celkovém pořadí říká, že Dakar měl 4000 km rychlostní zkoušky, tak to není pravda, měl pouze 3000 třeba. Takže to mě na tom úplně vadí. Samozřejmě vadí mě i tohle počasí. Jo, a nechci všechno kritizovat z důvodu toho, že pak člověk vypadne, tak se říká vypadnul, proto kritizuje, ale to není jenom asi můj názor. Tak já jsem pomalu 3 dny, jak na mě vidět je, jsem z auta nevylez, protože mě dělá obtíže někam dojít. Dneska od rána se chystám, že se jdu vykoupat a volit, tak a zatím jsem nedošel dál, než z karavanu jsem nevylez. Chystám se na odlet, tak samozřejmě, že jsem přemýšlel, ale bylo zajímavé, že jsem přemýšlel o tom momentu, vlastně, co se v té chvíli stalo, jak je možné, že jsem něco takového vůbec stalo s těma zkušenostma. No ale prostě furt o tom momentu přemýšlím, protože mě především vadí, že nejedu. Aby shrnul tu první část, tak jsem rád, že jsem se dostal až sem, kde jsme, tady na tom Pončíkovým dnu. A myslím si, že tratě jsou poskládané takým způsobem, že jsme nedělali větší problémy, jo? A dojížděl jsem standardně na nějakým tom
mezi 10. a 20. místem. No. Jako co se týká problémů od začátku etap, tak byly tam nějaké problémy s nádrží, že mi tekla, museli jsme ji vyměnit. Jo, a potom včera jsme zjistili, že mám prasklý rám úplně totálně, takže jsme teď řešili opravu rámu, a což se nám teď povedlo, takže nejdůležitější práce je hotová, jo, je to svařený. Já nemám žádný problém s fyzickou kondicí, jo, předpokládám, že nás čekají ještě nějaké těžší etapy, asi kde nás budou bordovat a bude úporný horko asi pod Saltou, co jsem slyšel, takže uvidíme dál, ale zatím je to v pořádku.